Ahoj nebo dobrý den, jak to chcete. Tohle je Hamerský vycházkový okruh. Tak a tady kolem Mamlase. Doleva. Zase žlutá, zase nahoru. Pořád krásně značené, krásně, pořád. Tady je jediný kousek, který vede po silnici 37, to myslím, že nebo 19, teď nejsem jistý. To je asi jedno. Asi 200 metrů po silnici, takže pozor, ať vás nějaký bláze nesejme. Jasná ukázka, mám auto, jedu. Absolutně, ten člověk neví, bylo to paní, jak jdu rychle, nejedu rychle, je to asi jedno. Tady krásná značka doprava, H. A jedeme, hop. Tady asi takový jediný sporný místo, kde vlastně člověk neví, kam má, je šipka ukazuje doleva. Je tam vysekaná louka, snad nás tam někdo nezabije, zkusíme. Značku ukážu. Já mám rád ty panoramata. Tak tohle to je rybník Hluboký alias Hlubočák. Místo našich dávných koupaček. Dnes k nepoznání změnilo. Ačka sem. Zase háčko. Tady. Na stezku a doprava. A zase háčko. Je tady. Tak pojedeme až nahoru.